není řemeslníka nad uzenáře, protože má vždycky červený tváře. Kráji šunky a tlačenky, sobě tlustý, lidem tenký, proto má vždycky červený tváře. Už jsem se z toho horká chození po světě unavil a jsem uvařený jako párek v rohlíku. To se mi zase něco povedlo. Chodím po světě, protože bych chtěl nasekat hodně peněz a pak si otevřít na nějakém ruštém místě, no nejlíp na pěší zóně, pěkný uzenářský krám. A tam, až bych viděl hodně peněz, koupil bych si pěkný kočár, pětipatrový dům a ten bych pronajímal, jen bych vybíral činži a měl bych libové žití. A vida, tady to vypadá, že bych si mohl odpočinout a trochu se osvěžit. No, haló, pane hospodský, kde pač jste? Už jdu, to je spěchu. Dobrý den, pane hospodský. No, dal bych si jedno pivečko a k tomu jelítko s chlebem a kyselým zelím. Jelito, zelí, chleba, pivo, jo, hned to bude. Papa. To jsem se vás chtěl ještě zeptat. Šel jsem tady přes město kolem zámku a bylo tam nějaký rušno, všude plno lidí a byl tam samý nastrojený chlapík. Nevíte, co se tam děje? No, to pan král se rozhodl oženit svoji dceru a přijde tomu, kdo se princezně zalíbí. A že ona je pěkně vybírala a jen tak někdo jí nevoní. No, však se mrknou tamhle na tu ouřední vývězku. Je tam královská vyhláška. Vyhláška jeho cékávářské milosti. Mým podaným po nelehkém zvážování jsem se rozhodl vdát svoji dceru a princeznu a dát i se vším příslušenstvím příloha vyhlášky za manželku tomu, kdo se jí dovede zalíbit a kdo by se o to chtěl pokusit, nech se dostaví do královského zámku. Přijímací hodiny jsou každý den v 9 a ve 14 hodin. O výsledku pokusu se zalíbit bude poté dotyčný adept ihned informován. Poučení. Proti rozhodnutí je možné se ve dvorní kanceláři do 30 dnů odvolat. Následné stížnosti nebude brán zřetel. No podívejme se, to bych se mohl zkusit. Jsem přece tlustý a vykrmený a jak promluvím, ují princezna hned, že se hodím do obchodu, no a teda i do toho královského. Tak, dobré kutání, a kdyby měli ptání, tak jsem ve výčeku. Tak, a dáme se do toho. Dobrý den, panáčku. Neměl byste pro mě něco málo s dětkou? Fuj, to jsem celý padl. Jedna nemaštěná málem mě zaskočilo a pak bych nemohl jít za nevěstou. No to bych měl smůlu. Ale to snad ne, dobrý panáčku. Ustrojte se nade mnou. Od včerejška jsem nic nejedla. Nic ti nedám, sama málo. A tady v batohu mám zásobu na cestu na zámek. Jenko z oščunky, ovarové kolínko, pražský salám, moravskou klobásu a padaný poličan. Nic ti z toho nedám, ani promaštěný provázek od dušta. Musím si všechno pěkně sníst sám, abych byl prorostlý jako bůček a zalíbil se princezně. Počkej, počkej, máš srdce jako vyhuzené a nikomu se nezlepší. Však trestu neujdeš. No to se ví, ty mě tady budeš poučovat. No ale už je pryč. A tak si tady na chvíličku před tou cestou na zámec dřímnu. Krejčovské řemeslo, to je řemeslo. To je pak druhé by tolik vyneslo. Já mám mátku na záplaty. Vyšetřím si hned na šaty. Které řemeslo by tolik vyneslo. Žádný krejčí neudělá za svůj život tolik stehů, kolik já udělám kroků. A nepotřebuje tak dlouhou niť, jako já jsem urazil cestu. Však se nakonec někde upíjí. Vyšu mnoho peněz, koupím si krejčovský velkozávod, kočár, koně a budu jezdit na hostiny a do hospody. A hele, jedna je právě na obzoru. Tak se na chvilku zastavím a odpočinu si.
Vypadá, že nejsem jediný, kdo se tady před sluníčkem schoval. A co pak to máme tamhle na papíře napsáno? Dobrý den, vašnosto, budou si přát? Ale to víte, že jo, dám si jednu matony vodu s bublinkami a navrch třeba nakládaný hermelín. A prosím vás, co to tady máte napsáno? To je ze zámku, hledal se ženich, no jen si to přečtou. O nelehkém zvažování, ožení teda prohdat, s příslušenstvím, kdo se jí zalíbí, tak do toho bych teda šel, ne že ne. Tak, tady to mají. No slyšte, pane Hostinský, co myslíte? To by se mohl princezně líbit, co? Promiň za mě, hlavně když zaplatíte, tak se mně líbit budete. No, jo, tenhle, co tady spí, tam taky chce jít. Mladý jsem, šikovný, výřečnost má, ale jsem takový umaštěný jako ten spáč tady. Zkrátka to by byla smůla, aby to nevyšlo. Dobrý, panáčku, dejte mi něco k jídlu. Pojď, až jsem selnak. Jak potkám babu, tak mi zadrhne niť. To budu mít smůlu, nic ti nedám. Aspoň něco k jídlu mi dejte, panáčku. Už jsem dávno neměla ani kousek chlebíčka. Nic. Mám s sebou jen buchty, bábovku, oblihy, dolky, pánočku, koláčky, štrůdl, rohlíčky, vříškáč, mazanec, medovník, perníčky, mafiny, krosanty a mini vdolečky. A to mám na cestu na zámek, abych tam nepřišel úplně vyhladovělý, až se budu chtít zalíbit princezně. Počkej, takový pichlavý človíček se jí líbit nebude, však ty trestu neujdeš. Může ještě budu živit takovou chátru a na vole dobře slavit nic nechtěla. To se mi to dal, ale taky bych se mohl na chvíli prospat. Lidé mi řekli, že prý mám jít přes les a dojdu do města, ale tady je široko daleko jen ta hospoda. Tak to jsem na své cestě světem za učením asi zabloudil. Cože děti, co na mě voláte? Kamže mám jít? Počkejte, nesmíte na mě volat všichni najednou. Tak nejdřív ty, Aničko, že mám jít doprava, ale odtud jsem právě přišel. Maruško, myslíš, že doleva? My Pepíku nejlepší bude zeptat se v hospodě. No, ale tam všichni spí. Tak to já tady počkám, až se probudí. Dovnitř nepůjdu, protože mám málo peněz a cesta je ještě dlouhá. Cože si to Liduško říkala? Že si mám přečíst vyhlášku? Že to tak všichni dělají? No, tak když všichni, tak to si to teda taky budu muset přečíst. Je to zajímavý, ale do královského zámku nepůjdu. Kdo chce, ať tam běží, já se namáhat nebudu. Nemám na to kdy. A kdo pak by hrál za mě dětičkám divadlo? Dobrý den, panáčku, daruj dvarové stavence něco k jídlu. Milá babičko, já jsem jen chudý poutníček, u sebe nic nemám, jen pár drobáků. Ale chcete-li, něco vám u hostinského objednám. Haló, pane hospodo, kde jste? A co byste si dala dobrého? No, to je křiku, vždyť už jdu, co si přejou? Polévku s chlebem a pivo na vrch. A zaplatit čím máš? Bez obav, nic vám nezůstanu dlužný. No, jen aby, já tuhle kásku jednu tou hlavou moc dobře znám. Je vidět, že jsi dobrý člověk a že to myslíš opravdu vážně. A abys věděl, ani já ti nezůstanu nic dlužná. Já nejsem obyčejná babička, ale byla těchto lesů a zkoušela jsem, který člověk má dobré srdce z těch, co tudy jdou na zámek. A protože jsi byl ke mně tak hodný, ty dostaneš princeznu za ženu a nikdo jiný. Kde pak bych se jí líbil? No takový kašpárek pro děti. To uvidíš. Nejdříve ale potrstám tyhle dva lakomce. Zatrz, že byli takový. Tedy ty, uzenáři, jak uvidíš princeznu, nedostaneš za sebe nic jiného, než slovo jítonice.
A ty, krejčí, nebudeš říkat nic jiného než Nitka. Tak, tady já vám to nesu. To si k tomu, ale budete muset sednout. Původně jsem Kašpárku nechtěla, abys mi něco objednával, ale když už to tady máme, tak to nenecháme zkazit. Ale peníze tady opravdu nemám, tak to budeš muset za mě fakt zatáhnout. Ale za to ti něco dám, co ti princezně dopomůže. To jsem tedy zvědavý, co to je. Dám ti tohle sebou jednu knížku. Jsou to verše od Františka Hrubína. Abys věděl, princezna má velice ráda básničky. A jak ti něco přečteš, je tvoje. Tyhle se totiž Hrubínovi náravně povedly. Trochu tomu rozumí. Samozřejmě jsem taky trochu psal. Tak to vám, babičko, moc děkuju. To se už na ten zámek opravdu začínám těšit. Cože? Na zámek? Snad nechceš jít také za princeznou? Vždyť by se tam takové ostroše lekli. To se uvidí, kdo se čeho lekne. Moc vám, babičko, děkuji a už pádím na zámek. Milá dcero, byl bych už rád, kdyby si ti nějaký ženich zalíbil, abychom mohli slavit svatbu a já jít do královského důchodu. Milý otče, to já bych se už také vdala, ale když pořád nepřišel ten pravý, tak to se nedá nic dělat. Nebuď, dcerunko moje, tak náročná, nebo se mě nevdáš a co potom. Radši už to nebudeme rozebírat. Už bylo 14 hodin, je čas pozvat další várku nápadníků. Hej, stráže, puste sem čekající nápadníky. Vítej k nám. Troufáš si předstoupit před princeznu jako první? Může tedy pojď, smělče. Tak, a je to tady. Po cestě jsem se pěkně najet a teď musím říct něco pěkného. Je třeba princezně šaty sluší, jen do toho žádný strach. Nitka, Nitka, povídám. Nitka, Nitka, ale proč říkám pořád ten nesmysl? Nitka, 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 co se to děje? Ještě jednou. Nitka, Nitka. To neumíš říct, ne, dcer, nic jiného? Ale jo, to já bych rád, ale nějak se to zaseklo. Víte, Nitka, Nitka, princezno. Tak už dost. Takového kašpara na trůně nechci. Další. Služební pašnosto královská, tady dovolte, abych předstoupil před princeznu. Může tedy pohovor s princeznou, abych viděl, zdali se jí budete líbit. To se ví, že se jí budu líbit. Řeknu něco příjemného, jako by mi přišla do krámu a koupila si půl kila šunky anebo kilo uzeného. Nejlépe, když začnu rozhovor o počasí. Jitrnice, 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 a co to plácám? Jitrnice, ale já nechci mluvit, já chci mluvit o počasí. Jitrnice, jitrnice, tak se uvolni a zhluboka se nadechni. Jitrnice, jitrnice. Zdá se, že si tady země někdo dělá pěknou sranu. Ale to si teda nenechám líbit. Koukej od princezny mazat rychle pryč. Může tedy třetí nápadníku. Teď ty přistup, ale varuji tě. Nezahrávej si s mou trpělivostí. Jeminko, to jsem se dostal do pěkné šlamastiky. Cože to říkala ta kouzelná babička? Děti, poraďte. Já jsem teď z toho tady úplně mimo. Cože? Co tu povídáte o té knížce? Jaká knížka? Jo, tu, co mám v ruce. No vidíte, já mám vlastně v ruce knížku. Co? Něco číst? No vidíte, já jsem z toho tak nervózní, že jsem zapomněl na radu babičky, že mám princezně přečíst Hrubína. Tak co je s tebou? Rychle předstup před princeznu, nebo ti dám vyvést? Jenom drobné posečkání, královský pantáto.
já to nalistuji a hned začnu. Jo, už to mám. Tedy, milá princezno, dovol, abych ti na úvod přečetl několik básnických veršů. Poprchává noc a stříbro práší, na hnízda jež napunila se. Jsem tu, aby nevěděli vaši, poznáváš mě aspoň po hlase? To jsem já, lásko má, a to je můj stín. Tak se mi zdá, že tu ani nejsi. Padá na mě něco testného, jak na dítě jemu řekli, hrej si. A odešli všichni od něho. No to je krásné, to jsou moc milé verše. No jak to bylo přednesené, to byly tvoje verše. No víte, abych to nějak vysvětlil. Tatínku, slyšel jsi to? To je umělec, takové nádherné verše umí složit. Líbí se ti, princezno? Moc se mi líbí. A ten básník taky, opravdu moc. Ty básníče, máš tam ještě něco? Ale, pane králi, on přece není žádný básník. Nechcete se, princezno, i trnice, a je to zase ta výpí, i trnice. My jsme u toho byli, když nitka, ach jo, vám dvěma to ještě nestačilo, ať už jste pryč, drzomírní. Ale princezno, on opravdu není žádný, i trnice. Musíme to říct králi, princezně máme nějak nitka blok. Pane králi, jenom malé smilování, my vám chceme říct, že ten kašpárek není žádný básník, ale podvodník. Viděli jsme, jak dostal naší přítomnosti od nějaký babky knížku s básničkama. Jo, je to tak. Co to povídáte? Ty, kašpárku, mluví pravdu? Vždyť já jsem vám o to chtěl říct, ale nenechali jste mě. No, je to tak. Ale tím se nám to jen komplikuje. Dceři se totiž evidentně líbíte, ale když jste se jí zalíbil tímto způsobem... Tatínku, mám nápad, jak se z té složité situace dostaneme. Kašpárku, opravdu se mi líbíš. A aby vše bylo v pořádku, vymysli teď a tady nějaké verše. Tím všem dokážeme, že jsi opravdu velký básník a umělec, kterého mě budou všichni závidět. To je ale složitá věc, najednou něco vymyslet. Nuže, koukej něco vymyslet, nebo potáhneš s těmahle drzounama. Co já jenom budu dělat? Básničky jsem nikdy neskládal. Nezbývá tedy, než abych to nějak zkusil. A milá princezno, o čem mám veršovat? O čem chceš? Třeba o našem království? Tak tedy... No tak, já už to mám. Jdu zelenou krajinou, kouká, kde si co lítá. Já nechci zajinou, než se na mě teď dívá. Začal jsem nějak dobře, až se sám diví. U lesa nabrat stínu stromů sil a pak zase jít dál. To já už zkusil a zase jdu dál. Už mi dochází inspirace. A tak mě tady máte, asi z hrnce a popličky neubídáte, když mě princeznu nedáte. Tedy, princezno, jak si ti verše líbily? Mně to přišlo spíš jako koleda. Tatínku, samozřejmě, že to mělo nedostatky, ale mě okouzlil svým neodolatelným projevem a recitací. Kašpárka chci za muže. Jsi si tím, dcero, jistá? Naprosto, tatínku. Nezbývá, než začít přípravou svatbu. Ty, krejčí, když už jsi tady, ušiješ princezně šaty a ty, uzenáři, půjdeš do královského chlídku, porazíš tam dva čuníky a ať jsou z nich ty nejlepší jitrnice a jelítka. A nyní vás oba, kašpárku a princezno, zvu na malé občerstvení do svého pokoje.